Dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás u dalšího 16. dílu z Elden Ring Shadow of the Earth 3 DLC 100% průchodu. Zas upozorním, žádné trofeje tady nejsou, žádné achievementy v DLCčku nejsou, takže všechno je to jenom o tom, že si tu hru chcete kompletně projít, abyste nic moc velkého třeba nemysnuli. Já se tady nějak poštulu ještě sluchátka, aby mě nesral kabel, tak. A začínáme přesně, kde jsme skončili, to znamená tady na Stone Coffin Fisher. Než se rozběhneme, tak já tady rozbouchám nějaký ten levelik. Zkud to do Dexterity teďkon, celkem z důvodu toho, že máme tu katanu a tam má ještě scalingy z Dexterity, takže může být. Tak, od Graceu se vydáme takhle, minem tu sošku a půjdem tamhle nahoru, tam jenom přeskočíme pro jeden loot a tak. Žádnej významnej, ale je. A tamhle budeme mít Sentrina Arrows. To bylo taky natěsno. Čím jako fyzickým damagem tyhle ty uchvalce nejdou moc zrovna zabíjet, takže bohužel. Tak, tady máme, tady nemáme Sentinel Arrows. A toho už necháme, to je zbytečný. Tak, jo, protože samozřejmě tu druhou cestu jste mohli mít tamhle. Nicméně tady se tam taky dohopkáme, takže na pohodin jdu. Tady teď konc spadnem. Tak, tady to otočím, můžeme tady pozbírat jenom, tady by měly být, jo, tady jsou ty šípy, jo, a tamhle by byla ta druhá cesta vlastně, kdybychom šli po tomhle sloupu, dostali se sem. Tak, jdeme dolů. A nám to spadne pod nátama. A to vezmu hned kon tady doleva, protože máme adepta rovnou. Purple Lily, tady nic není. Půjdem dolů, směrem na east. Tomuhle, nevím co to je. Sloupu, konstrukci, bordelu. Target nějak nefunguje. Tak, vyčistíme si hlupáky, já je mám nazvaný jako hlupáky, protože oni tak prostě čumějí, to mi nemůžete upřít. Vezmeme to tady napravo, k těm dvou. A tady máme Shadow runu trojkovou, seskočíme tamhle. A my si můžeš promluvit s tím duchem, nic, je to k ničemu de facto, jako pro mě lore. Tak je to. Tak, skadu 3 fragment. Dotkneme se tady Mikela z Krosu a vezmeme Grace. Já tady restnu a u toho si odklikám poznámky.
Mikelas Cross, tak. Od toho Graysu se dáme takhle doleva. Budete koukat směrem, já tam mám ten Marku od někdy od předtím, tak. Na ten west, na západ. Skočíte tady k tomu sloupu. A podél něj budete skákat dolů. No. Ne takhle. Musíte ty patra trefit na rozdíl ode mě. Budete to pak mít snažší, když budete trošičku k něčemu. Budete to mít v tom Elden Ringovém životě snažší. No nevadí, hele, nebylo to tak daleko. Moc času vám to nezabralo. Takže znova, repete. Hopnu, jo, čumím pod sebe, kam skáču, takže nejdřív skočím tady, že jo. Nebudu debil. Tamhle nic není. A teď teprve budu skákat sem, že? Tak, půjdeme rovně. Tamhle pod ten sloup, ale pozor na to. Tam sice teď nakrásno vidíš item. Jo, nicméně taky vidíš, co je nad ním. Tyhle je potřeba brát kouzlama, jo, nejlépe s nějakým elementárním statusem, ať už je to fire, nebo lightning, nebo frost. Fungují na ně relativně dobře. Tady máme Velvet Sword of Centrina. Čup, otočím a půjdu doleva. Tady zas, jo, jich vyskáče. Popadá. Tak, tady dojdeme k papouchovi. Dobře, dobře. Víme, že jde na one hit. Tak, seskočím dolů. Pode mnou bude kytka upgradeovací. Rozbijem tady žíželáky. Na to plitvat manu a půjdu tady nahoru, doleva. Nebudeme mít další papoušky. Ještě než půjdu tady dolů, tak vyčistíme toho nahoře, protože on by mohl být jako nasírací trošičku, takže pozor na něj, on by mohl být moment, kdy nechcete zrovna moc. Tamhle budeme mít upgradeovací kytku, opět na spirity. Tak. Oběžíme dolů. A tady začne ta v uvozovkách srandovní část. Tyhle lokace. A já tomu říkám, že je jako sice srandovní, ale ono to tak až moc srandovní není. Protože tamhle toho, co mám teď přímo nad hlavou, samozřejmě co má to bokomu fialově září, tak ten točí na dálku takovým laserem a když chceš seknout prvního, jak je to docela v pohodě, tohodle. Jo, problém je, že pak jich je tam jich dohromady, takže to je to takový úplně ideální. Ježišmarja, takovýhle design úplně nesnáším bytostně. A jako v jakýkoliv hře, ne tady, jako obecně, kde prostě strávíš čas tím, že za tím běháš, za tím enemákem, než s ním reálně bojuješ.
Tak, no a tady už vidíš zase zajímavou, jo, jeden, druhej, jo, takže je potřeba se co nejdřív dostat. Co nejdřív to proběhnout k tomu prvnímu, zaseknout se tamhle u toho baráku, co máme přímo nad hlavou. Tam seknout toho spodního, protože ten horní na tebe nedošáhne, jo. Nebo nebude moc k tobě se dostat. Pak teprve půjdeme tady řešit jako tyhle ty další problémy. Prostě do toho tě tady sedou tyhle ty, který tady lítají přes celou arénu, ale nevadí. Tak půjdeme nahoru, tady bude papoušek, takže na něj pozor. Ať tě neskopne. Dobrý, no. A teď se vylezu nahoru. Neho nedá ani targetnout, prostě to je, bože, to je občas tak kokotská hra. Dobré. Tak. Teďkon samozřejmě tady nemáme konec, takže nejdřív zase zpátky dolů, kde jsme teď zlískali toho prvního, tady někde spadnu. Jo, vyčistíme si to tady hore. Tenhle ten, když jsou takhle zamotaný, tak vybuchujou, pozor na to. Jo, jakmile se k ním dostanete blíž, tak takhle buchnou, tak. Takže tady jsme. Teď přiběhli, dali jsme toho dole, pak toho nahoře. Dáme se nejdřív tady doleva, tam bude jenom loot a pak se vrátíme zpátky. Jo, tady to jenom oběháme. Marbles on the stream. Ne, to je docela škoda. Tak, kytka, o, ještě jeden. Máme tady kytku. Tady nahoře, zdali se nemýlím, není vůbec nic. No, tady jsme přišli. Jsme takhle se skočili a tady ničevož. Takže teď teprve půjdeme nahoru, tam kde jsme zabili toho prvního. A beru s lukem. No, samozřejmě jako luke v Rancor Shot šlo by to, nemám ho upgradenutý, takže nevolím tuhle variantu teď aktuálně. Tak, běžíme dál. Jo. Tady jsme zabili toho jednoho, přeskočíme tady k tomu. Si to v klidu lootneme. Nás samozřejmě začne nesnášet ten zadní zas už. No, je to sice jako i trade, ale... Trošku životu vezme, ale zlízkáš ho. A je to v klidu, protože tamhle už pod touhle střížkou máme... Grace. Takže hop. Pozor na ně, hned odsaď roluju pryč. Tak. A spadneme na Grace. Ten si samozřejmě vezmem. Restneme u něj. A to jsme na Fisher Waypoint. Já si to odklikám tady.
Tak. Tady jsme se skočili dolů. Jo, k tomu Graysu, takže já proběhnu jenom tady mezi sloupama, tam budeme mít jeden item. Mezi sloupama, doleva, tady na to lešení. Máme tady další upgrade kitku na spirity. A teď se teprve vydáme po cestě dál. Tak, přeskočím to sem. Já nevím, proč teď jako to vypadalo, že to nepřeletím ani. Samozřejmě jsou to skeletoni, takže se oživujou. Pokud tě nezabijete holy damagem. My tady touhle cestou nepůjdeme, já jenom nechci, aby mě tady úplně prudili celou dobu a házeli tady po mně jak sindly. Takže jenom tady nahoru vyběhnu a potaháme je. A odtaď jsme přeskočili sem na tenhle ostrůvek, tady nahoře byly ty dobře. Tady nad náma teda byly ty skeletoníci, jo, a mohlo by vás to přirozeně vedlo tady dopředu, nicméně vy se podíváte doleva, se skáčete tady dolů. Tady máme kouzlo, Mass Putrescence. A kouknu nahoru, jo, a už zase tam vidíš slupku Archerů. Nemá smysl moc tady, ahoj Fidasi a Brmbalíku, děkuji ti za followa. Nemá smysl moc tady s nima kástit nahoru, protože než jako je odkástíš oba dva, tak se zase resnou, takže to tam prosprintuješ. Jako on spadl tak metr přede mě a pak se rozhodl, že prostě mi naleze na tu hlavu stejně. Byl hodně prapodivný hitbox, ale ne, já nebudu se stěžovat. No, ignoruju Slimoně. A běžím nahoru. Je to taky hodně na hovno, ale musíte to prostě přijmout, je to jak to je. Teďkon ještě musím ještě opatru nahoru. Tady máme ještě dva další asistenty. Za ním už neběžím dolů. Máme si ty slimáky všechny, takže ignor. Vezmeme si tohle, vezmeme si kytku a pokračujeme nahoru. Tak ale, no. Kouknu dolů a velkýho slimejše ukástíme. Tohle, New Game, Smithing Stone a tak dále. A tady teď uvidíte, jak se jakoby ta lokace propojila dohromady. Jo, protože tam jsme přeskočili od Graysu, bum bum, tady dolů.
Jo, tady jsem zabíjel ty první skeletony, takže takhle jako je ten smysl v tom. Jdeme dál. Kreténi. Tak, jdeme tamhle na týpka. Nebudeme to moc zdržovat. Valím mu Savage Lion sklo. A je to, za něj dostaneme Multi-Layered Ring of Light. Pokračujeme dál, přeskočit. A tady nahoře si myslím, že... Nic, ano. Přeskočíme tamhle. Ahoj Dark Knighté, čau čau. Jdeme si tady doleva pro kytky. A už se blížíme Graysu, který je před bossem. Což bude taková jakoby poslední opravdu nepřátelská akce, kterou tady uděláme. Ale nebude to konec epizody, protože pak budeme mít dlouhou část ještě tady s questama a pak se ještě vydáme do Shadowkeepu. Takže ještě nás něco čeká, nebojte se, že ne. Ale je to zvláštní. Tady můžeš farmit, pokud máš nějaký jako fanfárový AOE, tak tady můžeš farmit peří a různý kokotiny. Jak moc fair to je, to nevím. Tady spěj na klid, ale... Kosti, peří, vnitřnosti a tak. Ahoj Drede. Tak no. Takže asi tak. Tak restnem. Co nám teďkon zbývá, uvozovka zbývá, je boss. Půjdeme na Putrescent Knight, je to Remembrance boss. Že by měl být jeden z těch těžších. A ani si nemyslím, že na něj jsou dlouhý nějaký jako nutný přípravy. Prostě jenom ho tam sfákáme, spadneme dolů, vysumoníme si toho mimika a budeme ho flákat. Převážně pojedu spely, když už se mi dostane na range, tak pojedeme něco jiného. Tak, jak tam k němu? Tady. Tady máme toho ducha. On ti řekne něco ve smyslu jako, že prostě musíš dostat odvahu a tak a bla bla bla. Takže to znamená, že se tady máš vydat do hlubin a radostně se v úvozovkách myslet, že se zrichtuješ, ale on to tak není, takže hop. Dopadneme a hnedkon používáme mimika, jo? No tak hnedkon ne, uděláme těch pár kroků dopředu. A hnedkon teďkon. Jo, jakmile můžeme, protože on už se vydává. Vždycky to začíná prakticky stejně, takhle kokocky, kdy tady jako půl hodiny čumíš, ale budíš. Dám si flašku a začnu z něj valit Komet Azur. Tak, tyhle ty ohně je lepší přeskakovat. Máme vystaráno, dostaneme Remembrance of Putrescence a dojdu tamhle na Grace. A teď začne pár minutová řehole akcí, které jsou absolutně nezábavné. Chlapci a děvčata, protože budeme plnit quest, který znamená dokola si povídat s NPCčkem a dokola u toho umírat.
Každopádně budeme to muset párkrát udělat. Tak. Takže, vezmeme Grace po bosovi. Tady nic není nikde. Zalezu do této jeskyně, kde je Saint Trina, nicméně kromě Saint Triny jako NPCčka. Je tady pár kytek a zejména Saint Trina's Disciple Cookbook. Můžeš se tady vylutit ty kytky. A pak si poprvé pokecáme se samotnou, nebo samotným, to je furt taky otázkou, Saint Trinou. A dáme imbibe nektar. Dáme to jednou teďkon. Což nás zrychtuje. Dojdu si sebrat runy. Kouknete dovnitř a furt by tady měl být pouze samotný nebo samotná centrina, což je správně. Odportuju sem na Pilar Path Cross, kde je Tiolier, což je NPCčko, který je svým questem spojený právě se centrinou. A s ním vyčerpáme dialog. On nám vlastně řekne, že se vydává tam, kde my teď jsme, jo. Portnu zpátky. I když mi to tam zatím ukazuje pouze Saint Trinu, tak tam portnu na Garden of the Deep Purple. Vydám se do té jeskyně a Tiolier by už tam měl sedět a běrovat. A jo, už jede svoje. Takže dojdeme k němu a vyčerpáme s ním dialog. Toto půjde. On nejdřív musí domlet. Jo, pozor na to. Nebo ona. Nevím, co to je zač. Vyčerpáme dialog. Dokáže se opravdu nezačne opakovat, jo. Teď už si myslím, že jsem tam. Tak a teďkom půjdeme a dáme párkrát to stejný tady u Saint Triny. Jo, boom, imbibe nektar, zase umřeme, zase sem přiběhneme a furt dokola. Do té doby, než se nám sama spustí animace. A tohle tady budeme, ježišmarja, opakovat teď nesmyslný krát všechno. Takže znovu. Jsem tu.
Pardon. Kolik já tady musíš umřít? V tuhle chvíli 4x dohromady, pak se prognese zase quest a pak zase budeš směle umírat. Já si sluchátka nadám. Přitom ty animaci tady. Je to takový divný quest z tohohle pohledu. Tak, teď už to vypadá na animaci. Podle toho, jak to zasínalo. Tak. Jo, přehraje se animace. Make Mikela stop, bla bla bla. To už slyšíme trošičku něco od Sentriny. Jdeme zase dovnitř. Zase animace. A tentokrát půjdeme vyčerpat tady dialog s Tioliérem. Necháme ho dokecat, až pak teprve můžeme. Tak, vyčerpáme dialog a dáme pass on Sentrina's words. You're not to lie to me. I am the chosen, not you. Only I can doze off in this. Why would you hear her voice when I cannot? If you should utter these cruel untruths to me again, I won't be held responsible. A dáme znovu. Try to pass on Sentrina's words again. Please. Enough. I cannot believe your cheek. And I will stand for it no longer. Jo, už se opakuje. Jdeme zase k Sentrina. Zase dáme imbibe nectar a zase umřeme. Tentokrát ten rozdíl, který v tom bude, že když teď budeme chtít jít do té jeskyně, tak se nám spustí invade, kdy přijde právě Tioliér a bude nás se snažit zlikvidovat. Což mu samozřejmě. Pardon, jsem tady vzal za mikrofon, je to asi trošku hlasitější. Tak, všechno vypadá stejně, nicméně, začnu lézt tady. Jo, a ukáže se duha, já si vezmu aspoň, jo, nevezmu. Jo, duha, co to kecá, mlha. A invade nás Tioliér, nic obtížného. Flákáme ho. Teď by nás měl portnout, ne, on nás invadoval, takže v pohodě, jo. Vezmu toto. Pardon, dostali jsme talisman, dostali jsme Sentrina Smile. Což je celkem zajímavý talisman, ale jako jenom do určitých malých částí hry. Když slípneš jakýhokoliv enemáka, tak při tom procu, kdy někoho uspíš, dostáváš bonus 20% damage na asi si myslím 15 nebo 20 vteřin, což je docela dost. Tak, jdeme znovu do jeskyně. A znovu dáme imbibe nektár. A tentokrát to budeme dělat zase do té doby, než se nám spustí animace. A v tý tentokrát řeknou you must kill Mikela, blá blá blá. A většinou to poznáte podle toho, že tohle okno trvá déle a takhle pomalu jako se stmaví. Jo, proto přechází do tý animace a ne rychle do load screen. You must kill Mikela.
Takže tady strávíte prostě 10-15 minut tím, že se dokola necháváte zlikvidovat. A zase. Teď tu však máme zpátky Tioliera. Takže s ním pokecáme a vyčerpáme dialog. A dáme pass on send the answer. Tak. Znovu. No jo, no. Co mám to říct? Je to, jak to je? Mě pozitivní je, že teď je to naposled. A teď tam jdeme a už se nebudeme sebe likvidovat. Nicméně si pouze pokecáme s Tioliérem naposledy a už odsaď pak můžeme jít dopryč. Jo, už vlastně. Jo, to je už to jediné, co uslyšíme. A tím tady máme s touhle questinkou pro nynějšek hotovo. A pak si Tioliéra vyvoláme na správný místě, kde ho potřebujeme. Tím budeme progresovat kvestíček dál. Pardon, já jsem si tady špatně... Tak, připravil jednu věc. Tak. Portneme na High Roads Cross, což je tady. A je tady Needle Knight Leda. Nebudeme s ničím bojovat, ani nebudeme ledu i slýchat už. Nechybí, chybí jeden skadutrý fragment. Ne, nechybí, pardon, já jsem hloupej, měl dostanu. Tak, a poběžíme teď rovnou do Shadow Keepu. Jo, a tady s ničím mlátit nebudu. A to prostě prosprintuju a běžíme tamhle. Skrýval Shadow Keep, jasný, a běžíme až dovnitř na výtah. Vezeme Grace, jenom ať ho máme, jinak jsme resnutí, takže si u toho nemusíme sedat, pokud nejste, tak si to odseďte. A půjdeme tady do další místnosti, tady si můžeš vysumonit, nicméně to není nutný, jo? Není to nutný pro nějaký quest v rámci tohohle daného bosse. Je tady Redmane Freyja a Horned Sand. Tamhle vlastně v růžku odpočívá boss Golden Hippopotamus, takže to už ti říká
všechno, vlezu tam, nahodím se tady shard spirálu, vlezu tam, vyhodím summona a pojedu shard spirál. On má velký model, takže ta shard spirála, když s ním projede, tak mu dá jako solidní vejřez. Tak, tím by se měli zlatonku hotovou, dostaneme dvakrát skadu 3 fragment, vezmeme tenhle Grace. A bouchneme si upgrade, mělo by nám to vycházet na level 12 tuhle chvíli, což je správně, takže všechno jde podle předpokladů. Tak, teď jediná cesta, kterou se můžeme vydat, je tady, jo, o tamhle tu jsme přišli od Graceu. Takže se vydáme semka. S duchem můžeš, nemusíš pokecat, teď jest na tobě. Jdeme po schodech nahoru. Otočit. Zabít tohodle jedince. A lutnem. Tak, jdeme dál nahoru po schodech. Pozor na tohle týpečka. Jo, po těch chodních malých schodech. Do téhle místnosti vlezem. Tak. Nicméně nechci zalézat úplně moc. Jo. Protože teď půjdeme tady napravo, jenže napravo máš týpka, ale odpočívá. A zejména vlevo máš týpka s rytířem, což je méně příjemné. Takže já se pokusím na toho rytíře s tou kometou. A mám klid. Tady je zbraň main gauče. A jdeme ven. Tady sice můžeš vyskočit, nicméně teď to nedělej, dostaneme se sem lepší cestou a budeme mít itemek navíc. Jdeme ven na schody. Jo, perma hodinový stagger, vždycky, když je tyhle ty jedinkové trpěj. Takže v pohodě. A já bych to chtěl teď nějak nakamuflovat, abych je vzal oba dva tou jednou kometou. To by to, jo. Nešlo. Tak a když se vydáme sem, tak pozor, v téhle místnosti budou dva rytíři. Jeden se štítem, který je vlevo. A vzadu je lučišník. Ten lučišník ten je v pohodě, že jo? Protože nemá štít, takže lidi do něj v pohodě kástí a tak dál. Jo. Do tohohle už je to trošku obtížnější, takže já si ho stáhnu co můžu do nějakého bezpečného prostoru, ve kterém nespadnu jak tyto hova někde. Bych to odporučet ven. A teď teprve půjdu nahoru na toho druhého, což je lučišník, nemá štít, takže ten už se mlátí mnohem snáže. Samozřejmě aj s tou blbou kometou, tak.
Tak, tady si lootnu. Lootnu Shadow Realm runu. A tady ani nevím, nepamatuji, co je. Tak, Golden Bow. Jako item on use spell, takže může být. Pokračuju dál a dostanu se na ten mostek. Nicméně, ten zatím ignorujte, podívejte se pod sebe. Rolněte tam, tady v této horní části nic není, takže je to bezpečný. Vezmu si Smithing Stone. A teď budu skákat tady směrem k tomu stromu. Budu trošku šetřit manu, to jsou tady blbečci na one shot. A u stromu budeme mít talisman, myslím si, že je to Talisman of Lords Bestowal. Což je celkem, jako nevím, jeden z těch méně užitečných talismanů v celé hře. Neumím si moc dobře představit jejich úplně přímý využití. Protože Lords Talisman of Lords Bestowal dělá to, že po použití flašky healovací vám na 2 vteřiny zvedne pojs o cca 55%. Ale na 2 vteřiny. Já nevím, jo, já v tomto využití nevidím, ale víš. Tak, doběhnu sem do téhle místnosti, tady je jenom balkonek. Meeting Stone 8. Měřím zpátky, tam na brošku jste mohli vidět. Rytíře. Já k němu půjdu pomalu a hodím mu dozad pěkně Savage Lion's Claw. Další Golden Wow. Otočím to a půjdu doleva tady do té místnosti. Se zbraněma jsem chtěl říct, mám v poznámkách, tady za nima máme Smithing Stone jedničkovej a tady vylezeme po žebříku. Proč máme 48 minut v epizodě, tak jdeme zase tady, kde jsme šli. Levelou budeme mít Holy Proved Pickled Liver. Tak. A půjdete takhle podél toho zábradlí. Uvidíte ty loďky. A kouknete se dolů pod sebe a vidíte, že tam jde spadnout, jo. Takže to je náš cíl teď. Tam jako spadnout celkem opatrně, pokud to jde. Projít to rovně, až k tomu itemu tamhle. Jenom nespadni do té vody, to ti samozřejmě instakilné. Proběhneme dál. Tady teď uvidíme na pravé straně možnost jít na žebřík, tam teďko nepůjdeme. To se dočkáte v příští epizodě. Tady vylezu na žebříku nahoru. A vypořádám se s pár malejma mrzákama. Ne, nemyslím si, že ne. Neskoušel jsem to ani. Potaháme je. Tohle vyřešíme v příští epizodě. Dojdu ještě tady na druhou stranu, já si myslím, že tam je nějaký loot. A když ne, tak to aspoň pobijem.
Jo, aha, to je zajímavý, to nevím kam skákal teď. Jo, a minimálně teď vidíte, kde se... No, ještě jeden, slyším ho ťapkat. Ne? No. Jo, a odsaď jsme přišli, tady jsme skočili, tady jsme spadli dolů. Abyste věděli tak nějak, jako kde se nacházíme, že jsme nic nevynechali. Tak, tady to. Polutím. Tamhle toho zatím necháme. Aspoň tohle. Druhý až potom. Se běhnu teď tady po schodech. Otevřu si vrata, doslova vrata. A máme zkrátku k tomu Graysu, co jsme měli po bossovi. Teď máme v epizodě nějakých 51 minut, takže ideální plus minus. Příští epizodka bude malinko delší, tam bych typoval, že bude přes hodinku, takže se na to duševně připravte. Prolezeme drtivou většinu Shadowkeepů a pobijeme některý bose a tak dál. Takže tady já resnu a uvidíme se u té další 17. epizody z Shadow of the Erdtree DLC. Mějte se hezky a nashledanou.